bych se vás ještě chtěl zeptat na vaši zkušenost z vedení Fakulty architektury v Liberci. Jak se splnilo vaše očekávání, co se vám povedlo a jestli to třeba můžete i srovnat s vedením UMPRUM. Tak vedení UMPRUM, tam jsem měl jenom ateliér, tam jsem nebyl děkanem, takže... Tak možná ty dvě školy. Ano. A co se očekávání v Liberci týče, bych to otočil. Spíš je otázka, jestli jsem splnil očekávání, které do mě byly vložené. A myslím si, že ne. Že ne úplně. Já jsem tu pozici vzal, protože jsem myslel, že jednak jsem v tu dobu odešel z Vídně jako profesor, kde jsem začal něco realizovat, což jsem tam nedokončil a připadalo mně, že by se to mohlo povíst v Liberci, což se nakonec povedlo, že jsem tam založil ten nový obor toho environmental designu, což je postavený design mezi architekturu a design. A to se mně povedlo. Já jsem, ale začal jsem říkat, že nejsem dobrý vůdce. Já jsem poměrně rázný individualista a to někdy prostě nechápu ty překážky, které jsou člověku daný zákonama a všem prostě si řeknu, co se zase vracíme k tomu Foucaultovi a podobně. Takže já potom často i rezignuju, prostě řeknu, hele, takhle to je, tak to budeme akceptovat a hotovo. Takže teďko po mně je tam Fráněk a ten, myslím, s tím točí o hodně víc, než jsem to dělal já. No. Ten předmět environmental design, souviselo to nějak s ekologií? To částečně souvisí s ekologií, ale to trošku zavádí to environmental, ale ne, ono jde o prostředí v podstatě a jde o to, že normální design, dá se říct, nemá tak silný kontext, jako má architektura. V podstatě jediný kontext k designu je nějaký kulturní, politický nebo současný kontext, do kterého se ten design musí postavit. Ale takový kontext, jako má architektura, že je na určitém místě, že musí reagovat na světové strany, na počasí, na vítr, na všechno možné, to tam není. A v podstatě ten design, cokoliv tady můžete vzít a postavit to někam jinam a zase to bude v jiném kontextu, takže on se vyznačuje tím, že je kontextem nezávislý. A mě zajímal právě ten design, protože takhle, když to řeknu z druhé strany, ze strany architektury. Architektura v tom vývoji začíná být trošičku taková arrogantní vůči menším úkolům. A prostě architekti mají ty velké přání stavět velké domy, skleněné domy, průhledné domy, nevím co, ale prostě dělat velké statementy. A spousta menších úkolů, které byly dřív normální, které k architektuře patřily, když se podíváme ještě u Loze nebo Plečníka a podobně, tak ty už neumějí. Corbusier dokonce jednou řekl, když architekt umí udělat židli, tak je teprve architekt, kdo ji neumí, tak ještě architekt není. A on v tom je trošku pravdy. Jo. A tohleto dnešní architekti židli neumějí. Prostě to odpadlo a ta architektura se posouvá úplně někam jinam. A začíná být nějaká díra, kterou vyplňují teda designéři, kteří zase nemají žádný shine o tom kontextu. Takže proto ten obor, který jako třeba udělat přemostění dálnice, stěnu, hlukovou stěnu podle dálnice, postavit sochu do zahrady, najít místo, kde by mohla stát socha a podobně. To jsou takový ty menší úkoly, které jsou vázané na kontext a kde ty architekti už jsou trošku zoufalí, když je mají řešit.
A to je možná i docela nedostatek českých měst, že chybí umění ve veřejném prostoru. Ano, jasně. To je nedostatek, ale je to nedostatek města, je to i nedostatek lidí, kteří by to měli udělat. Taková jedna složitější otázka, nebo takhle. Rozlišoval bych architekty na dvě takové skupiny, úplně zjednodušeně. Na jedné straně by byl Ladislav Lábus, Alena Šrámková, Josef Pleskot možná, a na druhé straně Jan Kaplický, Frank Gehry, Zaha Hadid, teda lidi, kteří tvoří vlastně takovou statickou architekturu, a lidi, kteří tvoří divokou architekturu. Která skupina je vám bližší? Já nevím, já bych to, jestli bych to dělení dělal takhle, tak Alenu Šrámkovou jsem neznal, nemůžu o ní říct, Lápu se znám dobře, ale Lápu je velmi, velmi fundovaný člověk, který má, když dělá architekturu, tak má koncept. Je spousta architekturů, který dělají bez konceptu. Ta architektura je vždycky vázaná na ten kontext. A když jdeme stavět do ciziny, tak se dostaneme do jiného kontextu a musíme se s tím kontextem vypořádat. A to, ten kontext je zase daný, ten místní kontext toho místa, jasně, ale zároveň kulturní, znova politický, všechno, co je způsoby života, etnický kontexty a podobně. A to všechno se musí zpracovávat a to všechno, když splyne dohromady, tak z toho teprve vzniká nějaký koncept, na kterém základě ta architektura může vzniknout. Já třeba tím, že jsem emigrant, tak jsem se naučil vnímat jiné kultury jinak, než já myslím, že když dneska odsaď z Čech vyjede architekt, který mu je 50-60 poprvé v životě a pojede někam tak, že už by měl velký problém. No. Když to já od těch mých 20 let jsem po celém světě, takže to vidím úplně jiným způsobem. Tak teď se vrhneme na ty jednoduché otázky. Jaký je váš názor na Kaplického Chobotnici? Já jsem byl mezi těma, kteří ji velmi prosazovali. Absolutně jsem byl proto, aby tam byla postavena, i když se mně osobně nelíbí. Ale to, že se mi nelíbí, to není důvod to nepostavit, protože já nejsem ten, kdo to má rozhodovat. Myslím, že Kaplický udělal hezčí stavby. Ale já jsem ji totiž nikdy úplně nepochopil. Já jsem úplně nepochopil ten plášť na ten vnitřek. Mě to nedávalo nějaký. Já jsem se o tom s Kaplickým párkrát bavil a byla to zajímavá diskuze. Ale právě z toho to město žije, že jsou ty stavby různý. Jako kdyby tady byl jeden člověk, jakože tady byl pan Klaus, který prostě řekl, to tam stát nebude, tak to nejde. Tak z toho důvodu jsem byl absolutní zastánce toho, aby to tam stalo. A Tančící dům? Tančící dům je úplně úžasný. Si pamatuju, když to začalo, jaký byly protesty, šílený diskuze a veřejný diskuze, že Gehry dokonce musel tady před nějaký plénum nějakých pivařů a něco jim vysvětlovat, to bylo úplně trapný. A ty největší výsady byly, že se to sem nehodí na to místo. A já myslím, že naopak tenhle dům na tomhle místě je úplně úžasný a že opravdu úžasně pracuje s kontextem. A teďko ani nechci nějak, protože jsem říkal Gehry, tak možná, že to je zásluha Miluniče, že to je, jak je to tady postavený. Takže ono je asi třeba jmenovat vždycky oba dva. Čím relaxujete? Vařením. Opravdu vařením. A co nejlíp, rád vařením. Co umíte nejlíp uvařit? Všechno. V podstatě všechno. No, tak já jsem trošku ovlivněný tou asijskou kuchyní, to je jasný, ale
u mě k vaření patří i nakupování, takže já jdu prostě do krámu, i když třeba vím, co bych chtěl uvařit, ale v tom krámě se to změní, prostě co si nakoupím, to uvařím. A souvisí schopnost umět vařit i se schopností dělat dobrý design? Já bych to určitě spojoval, no, jako není to podmínkou, ale má to spolu něco společného. Jaká je vaše oblíbená kniha? asi to bude něco od Becketa. A nějaký film? Film, těch mám hodně, ale ty jsou, já jsem dřív byl strašný filmový fanoušek a chodil jsem třeba i dvakrát za den do kina ještě v době studií. A to pak přešlo, já teďko vůbec nejsem informovaný o filmech, takže bychom skončili u nějakého Šabrola, Buniela, Felliniho. Klidně. Tak já vám děkuju.